Ukažte mi obě ruce. Takhle, obě ruce. Tak. A teďka zkuste s jednou rukou zatnout pěst. Ale vy nemusíte mít jenom semínko fazole. Vy můžete mít semínko rajčátka, nebo semínko... Já mám tohleto semínko, já mám tohleto, podívejte se. No jasně, Ryško, přesně tak. A nebo pozor, můžete mít i hrášek doma, jo?